padám. Jdeme. Nechci kytu. Krásný. Táhne ti, že nepřerve šňůru. Jdu na stačku, to teď táhnu. A juk, jak by. Všichni táhnou teďka. Všichni už bývá. Oni rádi. Jdeme, jdeme! Hop, hop! Když mě podívají, jestli něco nejde. Určitě. Proč jsi se podívají? To nejde třeba jelen. Tak, kituk, jdeme G. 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 Go. Hodný. A jdeme, jo. Go. Jo. Kituk. A jdem, hop. Eura. Go. Tohle nožka. Eura, hop, hop, hop.